Ahoj, vítám někde na druhé straně těch vašich internetů. Vítám vás u nového videa knižního banketu. Nevím, jestli tenhle stav znáte, ale měla jsem v plánu natočit video, které by bylo v wrap-up knihy, které jsem přečetla v červnu. A najednou bylo posledního července a já jsem si uvědomila, že vlastně mi něco chybí do sbírky a najednou je 2. srpna. Takže to vezmeme hezky pohromadě a dáme si ten wrap-up dohromady za červen a červenec. Prostě mi to nějak strašně rychle uteklo, vůbec nevím, co se s tím měsícem děje. Letí to a zrovna dneska je venku hnusně, takže ani to světlo za to nestojí a vůbec tohle video bude strašná nuda. Nicméně, pokud si tou nudou chcete projít se mnou, tak jsem velmi ráda, vítám vás tady a podíváme se teda na knížky, které jsem přečetla v červnu a červenci a na konci se podíváme, kdo vyhrál v soutěži na blogu knižnibanket.com. A to je všechno. Není toho úplně málo. A vzhledem k tomu, že jsou to 2 měsíce, tak se pokusím to vzít spíš asi rychleji, ať tu nejsme až do 1. září. A hned první knihu, kterou vám chci představit, je známá Bible sociálních sítí, jak na sítě. Autorkami jsou Míša Loskot a Eliška Vyhnánková. A je to knížka, kterou já jsem si pořídila už loni, pořídila jsem si ji v předprodeji, ale do čtení jsem se pustila až letos. Znamená to, že jsem ji začala číst průběžně tak někdy v únoru a postupně až do června jsem se ji teda pročítala. Je to knížka, která vychází z dlouholetého školení, které tyto 2 dámy pořádají, stejnojmenné jak na sítě, a já jsem se tohoto školení účastnila, myslím, že 3 roky zpátky. A v podstatě přesně proto ta knížka byla pro mě takovým připomenutím, zároveň jsou tam sepsané jejich poznatky. Je i hrozně hezky graficky zpracovaná, jsou tam různé diagramy, ukázky toho, co můžete online opravdu najít, nebo jste mohli v době vzniku. A je rozdělena na 4 hlavní, řekněme, principy úspěchu, 4 hlavní takové skupiny. Ty jsou konkrétně zaujmy, naslouchej, vyprávěj a vyhodnocuj. Takže pokud si projdete celou touhletou knížkou, můžete to udělat stejně jako já pozvolna, nebo to klidně zhltnout za víkend, i to se dá zvládnout. Určitě v ní najdete nějaké tipy, jak zlepšit svoje chování a svoje příspěvky na sociálních sítích. Je to teda hlavně Facebook, ale jsou tam i tipy pro Twitter, LinkedIn, Instagram, YouTube. Prostě bude se vám to hodit v podstatě pro všechno. Vyjma teda asi TikToku, protože ten se dostal do povědomí až v době, kdy už ta knížka byla vlastně napsaná. Takže, jak na sítě můžu doporučit, nedala jsem mu plné hodnocení, ale když už jsme u toho, pro mě opravdu 5hvězdičkové hodnocení jsou knížky, které mi nějakým způsobem vnitřně v tu chvíli rezonují a přečtu je vyloženě na jeden zátah, nemůžu je odložit. Tohle to jsem četla několik měsíců průběžně, takže je to knížka velmi užitečná, přesto ode mě nedostala 5. Druhou knížkou, o které chci mluvit, tak se jmenuje Dotknuť se země od T.C. McLahan a je to indiánský pohled na vlastní bytí. Respektive indiánský pohled na vlastné bytí. A omlouvám se tímto všem, které uráží moje slovenština, která je hrozná, nicméně ji rozumím, takže můžu číst slovenské knížky. Je to opravdu knížka, která na první pohled láká na indiánskou tematiku. Je to ta obálka, je to celé to zpracování, je to i ten papír takový tlustý a hrozně příjemně působící. Jak jsem pochopila v originále, ona vyšla včetně obrázků, které tady chybí. A jedná se vlastně o výňatky, které tato autorka, tedy T.C. McLahanová, nějakým způsobem se sbírala. Jsou různé zápisky a výpovědi indiánů, které postupně mapují to, jakým způsobem původní američtí obyvatelé byli vytlačováni bílým člověkem, jaká příkoří se jim stala, jak se dostávali do rezervací, co po nich ty lidi chtěli, nechtěli, kam je hnali, jakým způsobem je zabíjeli. Je to hodně silná výpověď, ale zároveň mám s tou knížkou takovou drobnou osobní potíž tím, že je to vlastně odborná publikace, není to prostě vymyšlená beletrie, tak mě by daleko víc zajímaly zdroje, ze kterých autorka vycházela. A chybí mi nějakým způsobem odborný úvod, závěr, nějaké povídání o metodologii, prostě něco navíc. A druhou věcí, která mi tam trošku neseděla, je podivné skákání v čase.
Není to tak, že by se držela prostě od roku 1700 a šla do roku 1900, nevím kolik, postupně, ale přeskakuje. A je to řazeno spíš tematicky a tak se o jedné a té stejné události, což je třeba bitva u Little Bighornu, celkem jedno, dozvíte na 3-4 různých místech. Stejná osoba se vám hne na začátku, prostřed a na konci, protože se o ní někdo nějakým způsobem zmiňuje. Asi by mi víc osobně sedělo, kdyby byla prostě maličko jinak uspořádaná. Ale je to určitě hrozně zajímavá sonda do života Indiánů. A já mám v téhleté knížce i takovou jakoby osobní historku. Já jsem si ji koupila na konci září, před teď už téměř 2 lety, právě na Slovensku. A já jsem tam jela na svatbu svého kamaráda a tento kamarád si shodou okolností před nedávnem taky založil knižní blog, takže vám dám popisek dolů do komentáře, doufám, že se na něj podíváte. Třeba vás i jeho myšlenky ohledně knížek zaujmou, doufám, že v tom knižním blogování vydrží. Takže mám tady teda Dotknout se země, téhleté krásné vazbě. Je to knížka, která stála za přečtení, ale dostala ode mě 3hvězdičkové hodnocení. Dále tu mám 2 knížky, které vám neukážu, protože jsou obě už dávno vrácené do knihovny. První z nich je No Future od Boba Cartouse, kterou jsem musela vrátit, protože na ní byla rezervace. Dokonce jsem tu knížku si nechávala přes termín a platila jsem pokutu. Ano, i knihovnice platí pokuty. Pod titulem knížky No Future je Vezeme děti na parním stroji do virtuální reality. Bob Cartouse je poměrně známá osobnost, pokud se pohybujete na poli vzdělávacím. Taková ta osobnost, která se snaží, aby proběhla konečně už strašně dlouhou dobu odkládaná reforma českého školství a upozorňuje na to, jakým způsobem se to školství vyvíjelo za posledních 100 let, co si vlastně prožili jeho prarodiče, jakým způsobem byli vzděláváni, jakým způsobem potom jeho rodiče, jakým způsobem se dostává ke vzdělávání on a jaké zkušenosti se vzděláváním mají jeho děti. Tohle to byla poměrně zajímavá kapitola a všechno ostatní, které tam je, tak na to víceméně navazuje. Ale bohužel autor to zabalil do strašně dlouhých, nesrozumitelných vět, dlouhých cizích slov a nějak tak zvláštně strukturovaného textu. Ta knížka, která by měla sloužit běžnému čtenáři, což je tedy rodič dítěte školou povinného, je to politik, který sedí na úřadě, má nějakou schopnost, možnost tu reformu toho školství posunout, něco k tomu přidat, tak si tuhle knížku pravděpodobně příliš nepřečte, protože je předspaná dlouhými cizími slovy, vysoce odbornými termíny. A prostě pokud nemáte vysokoškolské, pedagogické a jiné odborné vzdělání, tak nevěřím tomu, že si z toho odnesete to, co chtěl autor říct. Takže tahle knížka je svým způsobem užitečná, ale za sebe nechala bych ji ještě jednou zrevidovat a pak bych ji vydala, aby to bylo prostě přístupnější širšímu obecenstvu. Asi tak. Knížku jsem vrátila, dočetla jsem ji tedy s poměrně úmorným zpožděním, protože se prostě nečetla úplně lehce, zaplatila jsem pokutu a dobrý, vrátit se k ní v současné chvíli asi nebudu. Což mě teda mrzí. Je to věc, o které jsem doufala, že třeba bude mít schopnost, možnost způsobit trošičku nějakou vzdělávací revoluci, ale bohužel spíš ne. A druhou knížkou, o té se teda nebudu zmiňovat úplně dlouhosáhle, je to komiks ze světa Magic the Gathering, je to Chandra nebo Chandra. Tohle to je komiks, který by teoreticky mohl patřit do té série Young Adult DC hrdinek, pokud by ovšem vycházel z DC a nikoli ze světa Magic the Gathering, což je taková ta karetní hra, pokud neznáte, asi to celkem nevadí, já jsem ji hrála kdysi dávno, asi tak před 20 lety, asi tak 3x, takže taky nemám úplnou skvělou znalost, řekněme, ale pochopila jsem, v čem ten svět spočívá, na čem to stojí, takže asi dobrý. Kresba je celkem příjemná. Po příběhové stránce, ano, je to prostě young adult hrdinka, která musí si projít určitou nějakou vnitřní změnou. Je nasraná na celý svět, že jí někdo zaútočil na její matku a to je asi tak to důležitý. Příběh nenatchne, neurazí, dobrý, taková oddechovka na chvilku, na jedno odpoledne. A nyní se dostáváme postupně do července. Ano, do července, protože to je knížka, kterou jsem původně, že jo, mluvila o ní někdy tak jako v květnu, takže máme 1. července a Alenka konečně dočítá Noční cirkus. Přestože jsem knihu četla bez 2 dnů celý měsíc, tak musím říct, že se mi líbila. Líbila se mi hodně, ale protože jsem ji četla tak dlouho, tak prostě nedostane 5. Nechytla mě až tak moc, ale hodně se mi líbila.
Ale věřím, že jednak ten svět, ten příběh a celkově způsob psaní nesedne úplně každému. To je celkem jasně patrný. První věc, která zaniceného knihkupce, s jehož společným čtením jsem měla v úmyslu tuhle knížku číst, tak se třeba jemu nelíbila, mně to přišlo úplně super, je to, že je to celý psaný v přítomném čase. Místy jsou tam dokonce něco, co by se dalo nazvat přítomný průběhový. Ale opravdu není to psáno, někdo šel, někdo udělal, ale on jde a dělá. Ta krása toho příběhu spočívá ve složitosti a takovém postupném objevování toho magického světa, kde na pozadí takového tajemného cirkusu, který teda provádí svoje akce jenom v noci, tak probíhá magický souboj. V podstatě dva dávní protivníci postaví proti sobě mladé lidi, každý vyučuje svůj způsob magie a tyhle ty dva nějakým způsobem postaví proti sobě a oni v rámci toho jednoho prostředí toho cirkusu, každý se ho snaží svým způsobem ovlivňovat, ale nikdo vlastně neví, jaká jsou pravidla hry a to je na tom prostě to úplně ubíjející. Zároveň, co je poměrně hodně důležitý u této knížky, je sledovat časový údaje, kdy se ty kapitoly odehrávají. Protože v jednu chvíli, než vám tohle docvakne, že opravdu musíte bedlivě sledovat, kdy ta kapitola je, skáče to trošku v čase. A pokud si nedáte pozor, nebude to dávat smysl, ale jakmile začnete ty roky a měsíce nejenom sledovat, ale ještě i dopočítávat, tak najednou se tam otevře úplně nový svět a tak hezky to do sebe všechno zacvakne. Já jsem fakt jako hodně nadšená z téhle knížky, možná ten závěr nebyl z kategorie epických dechberoucích, ale uspokojil mě. A autorce by měla relativně blízké budoucnosti v českém překladu vyjít další knížka, takže jo, určitě do ní půjdu, protože tohleto se mi hodně líbilo. Takže krásný 4 hvězdy, protože opět je to složitý květnatý jazyk, nedá se to úplně zhltnout za víkend, i tak, že to má 450 stran. Můžu určitě doporučit. Ovšem samozřejmě specifickému publiku. Pokud se vám líbil třeba Jonathan Strange a pan Norrell, tak tohleto je atmosférou hodně podobný. Další v pořadí tady mám Válkotvůrce. A to je knížka s takovou trošičku zvláštní minulostí, protože to je sbírka povídek od Františka Kotlety. A tahle ta stejná sbírka povídek už před mnoha lety vyšla pod jménem autorova alter ega Leoše Kiši. Takže jste si tuhletu knížku mohli přečíst už dávno. Nicméně v době karantény se vydavatelství Epocha rozhodlo, že dá Válkotvůrce zdarma jako e-knihu ke stažení z Palm knih. Takže jsem si ji teda tam tehdy za karantény stáhla, ale ke čtení jsem se dostala až teďka, vlastně na přelomu června, července jsem ji teda přečetla jako e-book. Ta knížka potom ještě stihla vyjít jednak jako příloha časopisu Pevnost, normálně v brožované vazbě. A teďka, když si ji půjdete koupit do knihkupectví, tak ji tam taky najdete, protože ji prostě asi o to byl zájem, tak ji prostě normálně vydali. Nicméně my, kteří jsme tedy sledovali e-bookovou scénu v době karantény, tak jsme Válkotvůrce mohli získat zadarmo. Co je ovšem poněkud zvláštní, máte soubor Válkotvůrci, hezky si ho nahrajete do té čtečky, čtete si ty povídky, většina z nich je docela krátká a má překvapivý závěr a je to hrozně super. A najednou se dočtete do asi tak 62%, šup, je tam medailonek autora a konec. Opravdu, Válkotvůrci končí ve 2/3 knihy a zbytek jsou ukázky z jiných děl Františka Kotlety. Pokud si koupíte tu papírovou knížku, tam už je jenom ukázka ze spadu, takže nemusíte mít strach, že byste si kupovali zbytečnou třetinu papíru. No a já, protože jsem ji získala zadarmo, tak si nemusím připadat podvedená, protože jsem ji neplatila. No, tak. Zpátky k Válkotvůrcům. Jak jsem už říkala předtím, je to sbírka většinou poměrně kratičkých povídek, některé se odehrávají na alternativní zemi, některé se odehrávají tak jako ve vesmíru a mají společné to, že nějakým způsobem gradují a potom mají většinou jako krátkou, rychlou, velmi překvapivou poentu. A mně se tohleto líbilo, takže jsem knížce dala 4 hvězdy. František Kotleta pořádal soutěž pro svoje fanoušky, možnost vyhrát pijatiku s ním, možnost vypít mu jeho alkohol, které jsem se teda nemohla neúčastnit, a takže jsem jako svůj soutěžní příspěvek vytvořila tedy obálku Válkotvůrců, respektive
ten ksicht té dámy, co tam je na obálce, akorát, že to je můj ksicht, který jsem stylizovala jakoby do té obálky. Takže doporučuji sledovat mě na Instagramu, pravděpodobně se během následujícího, možná méně než měsíce, tam tenhle ten obrázek objeví taky, abyste se mohli zasmát. Třeba takový vtípek na té obálce, tahle jsou vidět uši, ale mě v tomhle úhlu už vidět uši nejsou, takže prostě nemám uši, no. Tak. Takže válkotvůrci, jo, pokud jste fanoušky Františka Kotlety a zajímá vás jeho raná tvorba, tuhle knížku prostě musíte mít. A to asi tak všechno a jdeme dál. Já jsem za ty 2 měsíce hodně poslouchala audioknihy, takže víc naplněné bude audioknižní video. Teďka ale nás ještě čekají 2 knížky, z nichž obě jsou teda poměrně novinky, obě jsou letošní. A první z nich je Muž, který si hrál s panenkami, je to první díl série Nenávist od švédského autora Magnuse Jonssona. To je knížka, která jakoby svým názvem a i ústředními postavami jakoby se mírně odkazovala ke slavné sérii Millennium Stiga Larsna. Ovšem ani zdaleka jeho kvalit nedosahuje, ani jako omylem ne. V čem je to tak podobné? No, dívka, která... Asi tak. Další věc, jsou tam vyšetřovatelé, kterým pomáhá mladá hackerka. Ne, není to Lisbeth Salanderová, opravdu ne, ani typově jí není podobná, což je vlastně fajn, protože to je přesně ta věc, které jsem se obávala. Tahle ta holka je blond, má květované šaty, jezdí na longboardu a měla v minulosti potíže se zákonem kvůli tomu, že dělala jisté hackerské pokusy pro antifašistickou organizaci. Zároveň se Lisbeth nemůže rovnat ani co se jejich hackerských schopností týče, protože za sebou absolutně nezametá stopy, což znamená, že jakmile přijde na stopě pachateli, tak jí ta druhá strana okamžitě vyčmuchá a ona se osobně zaplétá mezi pachatele a jiné pachatele a je tam spousta různých frakcí, které jdou proti sobě, plus do toho policajti. V tomhle smyslu to není vůbec špatně vymyšleno, ovšem prostě když čekáte hackerku jako tu silnou osobnost a ta tam prostě není, tahle holka dělá strašný boty, no. Si myslí, že má v patách policii, tak si může dovolit dělat chyby? Ne, fakt ne, pokud jako se pohybuje v temných vodách hlubokých internetů. Je tam přesně jedna skvělá akční scéna a to je asi tak všechno. Takže jsem knížce dala hodnocení 2,5 hvězdičky, tedy z 5, zaokrouhleno na 3, budiš. Je to prostě takový průměr, nic zásadnějšího jsem z toho nevykoukala. A knižní měsíc zakončíme Holubicí a hadem, tedy Humbug tip 2. letošního roku. Autorkou je Shelby Mahorinová. Jedná se o fantasy, které je založené na, řekněme, středověké francouzské společnosti i ve smyslu tom, že se tam mluví o Bibli, ale jinak je ten svět vlastně fiktivní. Funguje tam magie a hlavní postavy jsou dvě, jsou tam 2 vypravěči, kteří se střídají. A je to tedy dívka, která je čarodějka, čarodějnice, a muž, který je bojovník, jehož hlavním úkolem je tedy zbavovat svět čarodějnic. Tito dva jsou souhrou okolností, pak se dozvíte, že to nebyla až taková náhoda. Nicméně jsou svedeni dohromady, jsou nuceni uzavřít manželství. Ona před ním musí skrývat svoje magické dovednosti. Ale je ta knížka vyloženě nacpaná intrikami, kdo s kým proti komu a kdo je čí potomek a tak vůbec. Mě to bavilo. Není to strhující, ale je to zábavný, protože ta hlavní hrdinka, ta holka, je hrozně vtipná, ironická a mě tyhle ty drzí holky baví. Takže nemám moc k tomu, co víc říct, než že čekala jsem na tu knížku delší dobu, několikrát se posouvalo její vydání, to nevadí. Nemá tak hezkou, řekněme, obálku, to zpracování, jak mělo mít, nevadí. Mimo Králíkovi se líbí, takže asi dobrý, stihl mi trošičku ožrat. By the way, Králíka mám měsíc a pořád nemám jméno, takže přijímám návrhy na holčičí králičí jména. A tohle má být duologie, takže jakmile vyjde druhý díl, tak s nadšením jdu do něj a prostě mně se to líbilo a říkejte si o tom, co chcete prostě. Tak a došlo kafe, takže si tady vezmeme jeden další hrneček a v tomhletom hrnečku jsou lístky se jmény. Teď se tady dozvíme,
kdo vyhrál v mé letní soutěži z blogu. Jsou to tedy jména všech dam, které se uvolily nechat na blogu komentář. A to jméno, které vylosují, získá buď to tedy dvojici knih Kostí čas a Vidořád, anebo Odinovo dítě a plíseň, podle vlastního přání, a potom do srpnového kola soutěže nám zůstanou ty zbylé dvě. V srpnu zároveň oznámím výherní knížky na další 4 měsíce, září, říjen, listopad, prosinec, je to tak, na další 4 měsíce, a tam teda už budu losovat opět ze všech členů, kteří se registrují na webu knižního banketu, protože jak je vidět, do komentářů se vám příliš nechce. Takže vám to vyberu, jako abyste měli důvod se vůbec registrovat, když už se vám nechce mi k tomu nic říct. Jo, takže jdeme losovat. Pořádně ještě jednou promíchám. Vůbec se nekoukám. Vůbec. A vybírám tento lístek. Tento. A zdravím Elišku. Elišku jsem za poslední tak zhruba 2-3 roky zdravila už několikrát, takže děkuji za účast v soutěži a já vám pak dám vědět, které z knížek si Eliška vybrala, abyste věděli, o co hrajeme v srpnu. Napište mi do komentářů, co čtete teď v létě. Já se teď zrovna pokouším dočíst nějaké rozečtené věci, mám tam teda tu 850-stránkovou Samantu Shannon, jo, Převrství pomerančovníku. Držte mi palce, abych to do konce srpna zvládla. Osobně si myslím, že to nedám. A poslouchám znova Atlas mraků, což je knížka, kterou jsem četla a už jsem ji i jednou slyšela jako audioknihu a teď ji prostě poslouchám znovu, protože přiznám se, že mě hrozně mrzelo, že před těma lety, kdy jsem ji poslouchala, tak jsem nepsala žádnou recenzi, takže si ji chci dát teďka, i když už tu knížku mám třeba 4 roky jako audioknihu. Chystám teda audioknižní video a chci vám zase natočit video ke dní nepřečtených knih, který teda Český Martinus přestal vyhlašovat, podporovat a tak vůbec. Takže si ten den nepřečtených knih uděláme sami. Že jo? Protože my víme, že je to důležitý připomínat naše nepřečtené knížky. A to je pro tuto chvíli opravdu všechno. Jak jsem říkala, přijímám tedy nápady na králičí holčičí jména. Mějte se krásně a uvidíme se u příštího videa zase. Ahoj!